Furt jenom počítače. Jednu, ale nesmí se to locht. Ale může. Může. Ale pravidlo. Ne. Pro první klacík ne, ale pro ten druhý můžu. Ty taky můžeš. Co? Že ty taky můžeš. Co můžu? No tak. Dělej tam to. Já. Poběž za tím klacíkem. Spíš za těma, než za tě. Točí se mi hlava, ale nejsem popletej. Nejseš popletej. Já. Já už jsem vytrhal vlasy, víš to? A jedno. Co jedno? Dlouhý. No, tolik, hodně dlouhej, va? Jo. Řekni, jakou máš rád pizzu. Pizzu šunkovou se sýrem. A s jakým? Se smetanovým Se smetanovým. základem. Jo. Jo. A ty? Normální, ne? Se smetanovým? Ne. S rajčatama. Haha, nevezmeš mi to. Nebo pak ještě dobrá. Špenátová. No, to máme na taky. Já se stačím najíst, než ty mi to vezmeš. Vstáváš. A můžu se podchovávat, no. Jo. Jo. To je další pravidlo. U toho prvního klacíčku je, že si může podkopávat rohy. Až u druhého je lochtání. Já jednou už mám. Jo, možná. Položil jsem. Já. Hop, a pojď. Bote a pojď. Jo, že... Zase jsme vytrhali vlasy. Nevytrh. No vytrh. Ne. No jo. Zase to nemáš dávat přes vlasy. A stejně to děláš, stejně to děláš. Ne. Já ti něco udělám. Jo, mám ho. No, tak vidíš, tak ho odhoď. No. Ne, nebo já tě už nevezmu. Tak. Na tu postel. Ne, já.